No a vy chcete hrát toho Predátora jako? No tak ty vole, no, musíme to trošku jako proskoumat, ne? Ty vole, to fakt nejde. Spaceman s váma nejde, protože mu to glitchuje monitor a schodilo mu to PC. A Dumre? Ano, ano. A já se vážně do toho chcete jít, jo. Hej, já jsem tu hru netestoval s OBSkem, jako se streamem. Mně bez streamu jede grafika na 85 stupňů a toto je grafika za 30 litrů. Kámo, jestli já kvůli posranému Predátorovi budu volat Metlovi, že během korony musí jet do Alzy vyzvednout novou 2080, kterou nemáme už krytou MSI. Počkej, já si na druhý monitor dám ten, monitoring teplot, protože já to nebudu riskovat, kámo. A sap! Čus, ty vole, už je tady bauchy, čo, můj bože, kámo. Teď se nás slezlo dost, no. Je tady Predy! Čas na vodníka tady mám, no. To mě zajímalo, jak to uděláš s AMDčkem. Já mám Intel, ale... Close enough. Ale teďko zase to bude... Intel doma, o, proč nemáš radši AMD? Hele jo, si nikdy nevyhraješ, jsme na internetu, bráško, tady nemůžeš vyhrát. Tak jo, můžeme dovnitř, počkej, ještě se musíme pozvat navzájem na Epic Games Launcher. Jo, jaký mám? Já tě mám. Jo, kdo mě má, počkej. Já se jdu podívat do přátel. Kde jsou moji kamarádi na Epic Game Launcheru? No, já bych tě tam měl mít, ne, aby jsme hráli ten Fortnite, Vojto. Proč tak... jsou jenom friend requesty a nevidíš tady jakoby kámoše? Vidíš, že tam... Počkej, cože jsme hráli, kurva? Co jsi to řekl? Do hry. A tam dáš Fortnite, friends. Ne. A to je actually true, my jsme jeli skvady. My jsme je streamovali dokonce a dali vin, to si pamatuju. Jo, jo. Vy čuráci skurvený. Hele, já jsem si to stáhnul na druhý účet na Epiku, já jsem se přihlásil a nevěděl jsem, na který účet, jestli se přihlásil na ten správný. Tak kekel. No, tak si mě přidejte na účet, kde se jmenuji Agrelus 1. Mám okay. Tam requesty, jo, Michael, to seš ty, že jo? Jo, Máša. Jasný, to je Máša, kdo dál tady je? Počkej, jak se to tady zapíná, Agrelus 1. Epic Games, tak. Worlds 1. Počkat, jo, Bauchyš, accept. Kdo je Hubert Zlíský? Kurva, proč si mě přidal uganský slovo na EO, OK, boys, a dost. Tohle se mi vůbec nelíbí, že já kámo, ještě nemám tu hru ani puštěnou a už mě staráš, OK. No, odeslanu. Doomer 94, Flygun, fuck you. Smiley face 2, dobrý no, skvělý boys, tohle se mi vůbec nelíbí. Tak, mám vás všechny a můžeme mít na to. Ještě na tom vydělám. Už mě doslyšet, nejhorší na tom je, že tohle je finální trial verze, nevím, která vychází za 3 týdny. Nevím, jak ty říze, můžu být level 3, když jsem to ani nehrál. Hej, normálně, já jsem koukal na livestream a tam frajeři psali, že to je jenom beta, že to ještě stihnou fixnout, ta hra vychází za 3 týdny. No, však jo, to stihnu všechno. To je úplně to samý jako Battlefield 1, Battlefield 5, u každý skurvený bety, která kdy byla v historii lidstva. Já si pamatuju For Honor, jak jsme takhle hodnotili, že jo? For Honor, ty! Okej, tak jo, pouštím hru, boys! Moment. Už v menu by měly teploty vylítnout do neuvěřitelných vejšek. Okej, 70 stupňů. Zatím se držíme. Dobrý, tak ale to ještě jde. To ještě jde, no. Michael, díky za toho novýho, Mercury, díky moc za 100 bitů, Moskožroute, díky. Cartmane, díky za 50 a 300 k tomu. Tak, nová Predátorha. POG grafika, ty vole, wow. Podívejte se na tu menu grafiku, boys. To už nikdy neuvidíte, to už neuvidíte v týře. Ne, no. To vypadá příšerně. U 2080 Ti jsem koukal a podle jejich ofiko stránek by měla být ta grafika do 85 stupňů Celsia by měla být v normě. Jestli půjdu přes to jakože hodně, což snad ne, tak by to bylo OK. Tak. Dopočkej, to si taky zapnul, ale to v tom případě jako. Okay. Já to mám taky zapnul, já mám 70 teďka. Hrajete buď za Fireteam, nebo hrajete za Predátory. Takže. Máte tady custom loadouty s tím, že druhý sám odemkneš na levelu 14, já jsem teďko level 7, okej. Okay. Jo. Predátor má nějaký to léčení, nějaký ten kanon, nějaký ty wristblady, všechno tohle to. A frajeři tak mají klasický útočné pušky, nebo mají sniperku, nebo něco special a sekundárky, brokovnice, nějaký SMGčka, jo. Žádná není licencovaná, takže Vector se nemenuje Vector, MP5 nebo nějaký
nějaký takovýhle ty mrchy se nemenují tak, jak se mají jmenovat, ale to je jedno, že jo, důležitý je ten model střílení, který je hrozný. A co v té hře děláte, ptáte se? No, 4 mariňáci dropnou do džungle a musí buď zničit drogy, nebo zabít nějakého drogového lorda, nebo stáhnout nějaký data. No a Predátor je musí prostě a jednoduše všechny zabít, že jo. A to je celý. Jakmile oni postahují data, tak se musí potom musí zdrhnout vrtulníku nebo zabít toho Predátora. Jedno z toho. Když zabijou Predátora, tak pak brání jeho tělo pro výzkumy a jinak jdou k vrtulníku a prostě zdrhnou. To je celá hra a má to... Melichare, hele, prosím tě, řekni mi jenom, je v té betě opravdu jenom jedna jediná mapa? Viděl jsem to správně? No, jasně, že jo, no. Jedna mapa. OK, dobrý, no. Tak jo. Tak, počkej. Create jako party. Z džunglí toho stejně moc nevymyslíš, takže... Tak, Mauchič má... Hej, já vás nemůžu pozvat, já kliknu na vás a když chci sjet na invite to party, jo, už to jde dobrý. Jo, jde to? No už jo, ale ty píče, to je tak neintuitivní. Tak, měli jste mít všichni invite. A jako co mám dělat? Ne, já si tam i nahoře jenom. Jak to mám jako... Co vám to nejde přijmout? To musím počkat dát friends a potom accept game invite, yeah. Tak nepěkně nebylo. Ale ty vole, že už tak nepřijde. Zatracenej, vole, Epic Games, so error, tak, party is full, WTF? Ještě Melichar. WTF, chat, proč je party full? Okej. Okay. Protože my tam máme plnou party? Jo, my pro 4. Počkej, lidi to pro 4 jenom, ne? Ne, pro 5. No 4 jsou mariňáci, ale jako já myslím, že 5. nám to hodí random Jasona. Teda Predátora. Počkat, ale kolik vás je teď v té partii? No 4. 4. Na kopu ti prdele. No tak to budete hrát proti random. No ale na, ne, tak to musíte zahat jako friendly. Pokud nás má být 5, tak to musí být friendly match, že? To ale to je friendly, jo takhle, jo počkej, no. Private match. A to tady ale nejde založit, nebo jo? Dáš play. Private match, jo už to vidím, tak počkej. Tak musíte odejít ze skvádu, já vás nemůžu vyhodit. Ne, dobrý, close party. Odejdu. Tak já prostě jdu. Close party, play, private match, tak, Agredus, jedna otazník, mapa Overgrowth, další mapa je Overgrowth, další mapa je Overgrowth, další mapa je Overgrowth, okej, okay, invitey, jeden pro Bauchiče, jeden pro Flygana, jeden pro Máš, pro Mášu, kamo, ten nejhorší pozvávání, jaký jsem kdy viděl, oni prostě i pozvat do party udělají špatně, jak já do prdele. Bych jenom rád porad, můžeme to a no vidět. Error. Mě to píše Anul Error. Mně nepřišlo. Mně to taky píše Anul Error. Tak to je extrém. Unknown Error. Unknown Error. Yes. Okej, okay, dobrý. Takže no, musíme být 4 a hrát normál hry. Takže 4 a hrát normálku. No. Okej, okay, beru Melichara. Vyhodíme Mášu, ten je VIP. A čus, pípolí. Cast. Na kopu ti prdel a ještě na tom vydělám. Dole máš invite? Ano, Majku, ten, který už jsem poslal, ale já mám to error. Jak pytel na hlavu, no, tak založen od maličky jednou. Jdem repete. Šijet i trička. Ale sám fakt je máš žít, velké a to okupuju L běžně jinak na kopy. Mám velký trika? No to se je pro velký kluky, protože ty trika, ten merch byl dělaný pro vás a my víme, že jste velký klusy. Pane Jakobo, děkuji za 15 měsíců, Selecte díky za 9, Murločku díky za 50, dropneme na Tilted Towers. Já bych radši dropnul do té zasrané hry, jako to by bylo skvělý, kdyby no, se to povedlo. Tak zakládej no. Už to zakládám. Jdeme. Tak, Bauchič, Flygun, Doomer. A jdeme zlovit Predátora, boys. Unknown error while joining party session. Tak to seš, OK. Já resetuju celou hru. Dobrý, já taky restartuju tu hru, protože nevím, co by ta hra udělá. Brenom. Dobrý, to tam začíná dobře, počkej, já se všem zavlá kompa. Vteřinku, pohoda. Jo, je, já mám taky brutý korpus. A já tam to vodní chlazení. Docela to dupina. Nejdem radši farmit Maraudera v Doom Eternal, to by bylo lepší, no mnohem. Doom pokusy na to, na Ultra Nightmare. Mhm. Hele, já to resetnu. Zkusím no ještě počkej, jednou tu private teďko. To kdyby to, kdybychom se náhodou fakt jakože nudili, tak můžeme klidně jít vole zkusit ten multiplayer toho Dooma, že jo? Ne, hele, ne, to stejná, ne, to stejná, tři, ne, tak malo. Ne, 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 ne. Hele, až nás tohle přestane bavit, na tak já mám nainstalovaný pátek 13. No, ne, asi, ale stejnak, když nefude party, tak to hraje tak málo lidí, že když dáme quick play ve stejný moment, tak nás to dá dohromady. Vrátíš do roku 2005, ty, když to... Ne, asi, 3, 2, 1, tegoši!
Máte tam invitey do té private, zkuste private znova, resetovat. Proč no, private? Jo, jsem tam, výborně. Ne, ano, nice. Pro joining party session. Hele, všichni tady jsme, jediný, kdo tady je Melichar. Protože tady máš, a co tady já máš, Víbe? Ne, my jsme tady, jsem to všechno. Ale tohle je private match, tady musí nás být pět. Počkej, tak já to restartuju. Restartovat, no. Jo, já jsem to nerestartoval. Že se taky restartoval. Jsi to někdy nerestartoval, Melichar. Okej, tak minutka. Tady by nás mělo jít pět právě. To musíš přes každý lobby, když Luku, zvolí, díky za 50, musíš... máš šel na cíl. Jo, restartovat hru. Už tam jeden. Po každý hře jakože restartuješ? Po každém lobby, co vytvoříš. Po každém lobby restartovat jako pátku tři. U jedné hry jsme to dělali, ty vole. No ale 100% nejhorší, 100% nejhorší to bylo u For Honor, kde jsou ty nadtypy. Ježišmarja. To bylo hrozný. Tam to bylo, no. Čede, já nekouřím, já už jsem přestal kouřit. Když jsi kouřil, ty vole, ještě před kurva třema dněma, krapku, ty vole, každý zasraný Warzone, co jsme hráli. No, pozby. Jo. Máš to tam. Okej. Okay. A vole, už jim hlavní menu se seká. To je dobrý začátek, no. Okej, okay, už to vypadá lépe. No, a počkej, není tam tvoje jméno, je tam jenom otazník, ne, dobrý. Ok, můžem. Let's go! Ready? Ty vole, já nevěřím tý hře normálně. Ready up. Jdem na to. Boys. Chat. Pause. Jde se na to. Bouchyče. Jako víš co, vole, jako... Ty vole, Bouchyči zase jak Patrik 13. Počkej, on si loknul Predátora. Jo, on má Predátora, no. Teď, počkej, tam je asi preference, že jako máš Predátora. Ne, v tom private matchu jsem tady random úplně. Dělali to tvůrci pátku 13, to tam prostě nebude fungovat. Ta hra má zajímavý název na té lišce. Jo, když jdete do procesu, jmenuje se to Space Fish, ta hra. Vesmírná ryba, no. Tak. Děkej, počkej. Je to loud. Waiting for players tu? Jo, to loaduje. A ještě jste všichni pro mě velkým vzorem. Já nevím, dělám si piču retardy 7, no dobrý, jsem tam. Ne, já jsem v hlavní menu zpátky. Já jsem zpátky v hlavní menu. Počkej, Boro, ti ještě jde invitenout. Čup. Já ještě on jde invitenout, moment. Já mu tam hodil invitenout, na tom to bude fungovat. Jo, dobrý. A unknown error while joining game session. To je kokot, kámo. Já jsem asi out normálně. Tato hra je zatím velmi překvapuje. Okej, okay, já to leavuju. A toto hraju 720p v okně. Ty... No mé, 720 no, počkej, já udělám nový, hele, já udělám nový private počkej. Match. Jinak to nejde se streamem prostě. Já tam mám zaprý na 2K high detaily, mě to odbouchnou. No počkej, ty to streamuješ ještě. To mám na 2K. Hej, mě nejde, to zvaní je tak špatný. Dobrý, jde to streamujete na 2K? Tak, mám vás. No já to streamu na 2K. Ty vole, v pohodíčka, jo. Pojďte, private match. Počkej, ty jsi ještě nebyl ve hře, Baukič? Já jsem byl v tutoriálu, tam mi to jelo v pohodě teda. Jo, tak to mi taky jelo, ale čím déle jsem hrál, tím to bylo horší ty lagy. Je to jo, na 2K na Epic. Melichare, jsi zase jediný, kdo tady chybí, pojď. Protože jsem to restartoval, jsem to musel restartovat, vole. Čím víc ti začal zahřívat počítač, tím víc ztrátu si měl, vole. Já si musím otevřít. Doomer má 88 ping. Já jsem si okno schválně zavřel, mě je zima, ale ty vole. No, tak to se no, zakonkalo. Můžem? Tak, ready? No. Let's go. Tečkej, teď to tam zandám. Stopping. Nice. Při zase Bouchyč ten Predátor. Bouchyč se dává preference na Predátora. On jediný ví, jak se dává. On jediný ví, kde je preference na Predátora, ty vole. Já jsem vlastně kontaktoval tvůrce týhle hry, vzhledem k tomu, jak jsem byl dobrý za toho Jasona. Tak mi tam dali takovýto tlačítko, co by tam nemáte. Jo, tak to ti mohli možná říct, ty vole, že se na to nemáme. Ne, on bude. On bude mít summit, on bude mít. O, my jsme tady všichni. Jo, počkej, že by? Dobrý, jsi Predátor. Tak čemu by to proč je odpočet 30 sekund? Agrelus jsme všichni dali ready. Vojtěchu, já bych se nedivil, kdyby Bouchyč měl saviny predátorský. Hej, to nejde nikdy odstartovat. Vy, všech pět vás se shodne a i tak to odpočítává 30 sekund. No kdyby náhodou.
Čiže jsou jako ty tlačítka to jako... Díky pekel nás smíně za 50. Já nevím, tady si můžeš si vybrat, takže to... A vůbec díky za vote for infill. A funguje to vůbec? To nefunguje, na to klikáš ani nic. Nevím, tak proč to tam přeskakuje, ty vole, úplně... OK. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Here it comes. To je ladný predátor. Jo, zařvi si! Kde ten predátor jsem já? Hoši! Hoši, sebe a nemůže vyhrát, OK? Jo, jasně, OK, ty už se projel. Aj. Akce přichází. Já mám 55 na epic, no. Takhle kážu. Jsem to. Já mám tak 50, 45. Akce přichází. 720p, pěkně na to nic, už jdu. Tak, Predátor, máte buď tadyhle ten velký skok, ze kterého můžete dát slam. Jak se tady dám přepínat z těch, ze syringů na granáty? Ty vole, tím si overloadneš energii, jo. Svečkem, podrž, tam máš meny normálně, kolečkové. Pak máš. Aj, Oldřich píše, já tu hru předobjednal. Co to snad ne? Chudá. Ale ne, Arcade a termovize. Kurva, kdo si to předobjednal? Tady mám kanon. A já jsem to včera taky uvažoval po pravdě. Vlastně jen blízko, neviditelnost, to pak by tady měla být ještě léčení. Já nebych nebyl debil, tak bych byl džibidnutý od Melichara, že jo, kup si to. Nejsou zvuky ze hry, jsou sound efekty, no očividně jsou. Jenom musíš poslouchat, já nevím, proč ten Big Slam neudělal zvuk, možná to bude tím, že ta hra je zabagovaná už v betě. Myslíš teprve v betě to stihnout všechno opravit? Dobrý, že se jmenem Máka, jsem spokojený. Kdo to tady je? Kdo to tady je? Dobrý, že jsi pičo, dostal nápad, tak svině, to ti jebe. Ty jsi nepotvrdil kill, lol. Kámo, tak asi nebudu potvrzovat kill, když jsem dostal strašně najebáno. No a taky to tak zůstane. To tady vůbec nejde, lékárničky. Po mapě ale najdeš lékárničky, ale máš tu syringu. Ty vole. Já ho viděl na tom radaru, není to tady. Není, to nevidíš na radaru, to je AI. Musíme najít ten počítač tady. Jo, já nevím proč, ale mě to připomíná Call of Duty Mobile prostě. Ne, to neříkej Melikarovi. Proč urážíš tak bílou hru, bráko? Když jako pod skorem, tak mám pocit, že od těch skorů jsem tak půl metru, ty vole, lezu po zemi. Jako kluci! Ale buďme při sobě, když tak, aby... Kde je běžný fakt nemá šanci, když jsou všichni čtyři pohromadě. Dobrý. To máme dál. Dobře, jo. Já vidím, že... On je nevy... Dostali jste hezky přes držku, hajzlové. Co? Teď jsem měl hitmarkery, vole! Slabý Vojtěch zkusil znovu, vole. Kámo, já nemůžu za to, že tady není ty vole Predator tak OP jako Jason, protože tady mají přeživší actually zbraně. To byly NPC. Kámo, kdyby to byly NPC, tak nebudou střílet po tobě, když jsi takhle na stromě, ty vole. NPC na tebe jenom koukaj. No, ne, NPC se vole. Na tebe dívaj, ne asi, jak tam dívaj se jako tady umírá. Tady jsou náboje, kdyby nikdo chtěl. OK, to potřebuji. Já mám už taky štějí pení. Kdo se bude střelit, nebo se spíš snaží střílit. PIČO! Najebal jsem ho. Výborně. Já ho teď vidím ještě. Počkej, ale alarm, to nepotřebujeme, to je proti nám. Alarm, už vám tam běžej hoši. Doufám, že vám tam pěkně natrhnou prdel, vy svině. Dobrý, jdeme na další misi. Jako... Tohle trefí všechno, po té recoilu, ty vole. Kurva, tady není recoil žádný. Zára, tady někde jsem ho viděl, čekat. Tady je, čekat. Je tady u mě. Nice. Jahaha, nazdar. Oh shit. Já dostám hrozný damage. Tak ten je mrtvej. Kurva. Hej bráško, tak tobě jebe, co to je za damage? Co to kurva je? Hej, děláš si ze mě píču? A dost. Dělejte ještě do něj. Hej, co to kurva je, ty vole, ty máš absolutně nula životů za toho Predátora. Kámo, tak to ti jebe. Oh shit! A moc se oživuje, nebo ne? Narodila se mi malá vrchlina. Ten neuvěřitelně zalag. Podívej se, hej, ani ten spekt nefunguje. To je prdeli. Budou nějaké alimenty.
Kdy to skončí ta hra? No teďko musíte bránit tu moji mrtvolu a nesmí poškodit ty, ty vlny NPCček, který na vás přijdou a tím to končí. Já se snažím RMAka z vlátí tečko a tam mu zašel ten rikoj. Kámo, to je hrozný. Tohle úplně extrémně laguje. Ježi, zahraj si nový kotky, ty vole, pokud si pustíš tohle a jenom porovnáme. Já musím svůj počkat. Tady je nejhorší, ty vole. Tak jsi úplně retard, naběhnout mezi ně s nožíkem. Bráško, tam nic nemáš. Ty v té hře nemáš za predátora, když nejseš vylevlený. Nemáš nic, je tam jeden typ predátora. Máš jenom ten, ty máš jenom ty čepele a máš ten kanon, který jim z dálky nic nedělá, jak jsi viděl. Jo. Dobrá ráno. Ne, já si ráno, když přijdou. Dylan, daj si ty vole headbump. Dylan, you son of a bitch. A jsi píči. Tak proč jsi se nevylevlil? Protože ty levely jsou za zápasy, ne v tom daném zápasu. A navíc oni nemají žádný důvod se rozdělit, žádný. Všechny ty objektivy jsou na jednom místě, oni nemají důvod se rozdělit doslova. Predátora jsem zabil, vidíš to tam, tu jedničku. Ty vole, my jsme dobří. Kurva, já chci jít za Mareňáka. No to je pro... Aaaa, chce co? Ty vole, jako sorry, ale ten predátor je jako ten základní a jako fakt jako ty trash. Ale ono to trvá, jako potřebuješ hodně levelů, aby si získal nějaký gadgety, jo? Tam no jako právě, a ty levely nemůžeš získat uvnitř té hry. Ale ty levely získáš jedině, ty vole, tím, že prostě hraješ ty hry, že jo? No hraješ, no, takže asi tak prvních 50 her za predátora budeš úplný slabko. No právě, ty, ty vole... Je to tak, no. Díky kreatorejšky jenom on za 15, díky šéfe. Tak jo, okay, dáme si všichni preferenci na Mareňáka. OK, tak já si dám Jasona. OK, hele jo, Melichar. Melichar teďko poje proti Predátorovi, schválně. Schválně, jestli Melichar je GOAT gamer, anebo je Predátor jenom neuvěřitelně slavý. A tak Paukyč má pořád Predátora, dej to pryč, Paukyč. Ty vole, dej tam hlavně ready, kurva. To je one shot, to je můj kluk. To bude parádička, to bych si vážně zahrál Lucius D-Make. To jsem ještě nehrál, ten D-Make toho Luciuse. Díky Aldurione za tu 50. Jorke, díky za 100. Dneska se mi narodila dcera. Nice. Gratuluju, bráško. Gratuluju, boys. Nějaký potles tady pro nového otce. Skončila doslova v plamenech. Jsem si mohl opíct buřta za 28. Kendrus hodil z 50 korun, čau, dával bych si bacha na grafiku, moje 980, moje 2080 skončila v plamenech. Ale ne. To dobrý. Já jsem to loknul na 60 fps a běží to dobře, předtím to bylo tak jako krušný, no. Z téhleté hry? Čo mě téhleté hry? No, já to radši to vypnem potom, protože to fakt nemá cenu. Jak voutneš drop? No. Nějak jo, no ale... Jak se to dělá? Ty máš kliknout, kde chceš, jako, kde chceš mít drop, ale jak se to dělá? No nejde. To jo, jde, musíš na ten obdélníček. Připomíná mi to, proč pak se to tak končí. Halo, kde je option, já to dám na mé dolů. To tady někdo. Oh yes. Tak Warzone, dropujem boys. Ty moje síťovaná čůzou. Hele, tato, ale podívej se, tady je taková scéna, běží na více FPS než v Call of Duty Warzone ten drop. To je pravda, no. Žhavá hra, zhoří PC, je to hodně žhavé ta hra. Dobrý, já jsem to na full HDčko, nebo mi to tady vtíkne za kouku. Tak, teď to přijde, hoši. First person gameplay, oh no no, FOV je krásný. Neřiď Melichárovi, že ho pozdravuje Tereza. Kámo, ty vole, to je nádhera. To je absolutní nádhera. Máš, dělej ty vole, nebo tě tam sejme. Já nastavím ty vole senzitivitu stejně. Útočná puška. Mhm. Spas 12. Ta hrozná ze začátku. Kdo je tady dál? No, tak, v rokovnice, ty dobrý. Vole, tohle je teda jako, tohle je slabý, no. Ne, já jsem to říkal. Ty šutry experimentní, ty vole. Kde jste, vole? Najdi si nás sám, hajzle, máš vyhledávání, ty vole, máš night vision. No jo, no. A počkej, tohle musím zajmout. Dobrý, nestihl ho zavolat. Poplak, boys. Dobrý. Co ty s ním můžeš dělat, když ho zabiješ? Kurva, oni stihli, kdo pustil ten alarm? On se nemůže ani hodit, zachytit. Tady jsou všude krystaly, který sbíráte. Dobitek. Cože? Kde je ten kde je Melichar? U mě, přímo, u mě. Já vidím ho. Pojď! Dej mu! Zára na dva!
Vidím ho. Ty byl, tady jsou ještě ty basic animáci. Přežil to Doomer, můžeme ho zdvíhnout? Já už jsem živý. Okay. Tak. On se teďko bude dlouho healovat, on tam je dlouhý heal, dej si ten heal je brutálně dlouhý, to je strašný. Dej si injekci. Já tady seberu tohle. Ale já jsem to dal z 2Kčka na tu hlavičku a nevidím rozdíl. Ten cápek, který jsme zabili, nebyl ten pravý cápek, potřebujeme ty třem intel tady pozbírat. Ne, že by... Tak. Co to bylo? On se healoval, ne? Tak potřebujeme pozbírat intel, ať máme, a musíme zjistit, kde je ten pravý cápek, který ho potřebujeme zabít. Tereza Kokeš Pergnerová, dík za 50, vyřiď Medicarovi, že ho pozdravuju. No, Terezko, kiko. Co je? Je. Vidíte ho? Dostává hit? Jo, dámhle, už ho vidím. Jo, kropím ho, skáče. Tady nejde označit nemák jako ve Warzone. Jde Ečko. Jo, Ečkem, jo. Jo. Tady je, na blízko! Je zalagovaný, jak svině. Přijdem po něm. Dobrý, jo. Jak svině. Mám celý zásobník v sobě. Skoro, ty vole, skoro. Ale on nemá prostě šanci, když seš. Dobrý. Hele, jdeme do té další lokaci. Za ním. Proč to jsou jiný munici? Ne, munice, já mám ještě dost, ale pak tam jsou bedny a jestli někdo z vás má support klasu, tak může dropovat munici. No, to nemáme, no, protože nemáme levely. Na levo, nahoře, na stromě. Dobrý, ty tam celo, vole. Jo, už ho vidím. Krvácí, padá dolů. Kde seš, Melichore? Kde seš, pojď sem! Hej, ta je sračka, ta hra. Tady. Jo, je přímo přede mnou, tamhle. Tam nejdu, ty vole. Ty granáty nemají friendly, ok, na ně serem. Si made back. Zase spadnul, tamhle! Neee! Leze pod stromě. Je na větvi vpravo. Skáče na další. A jebem na to, ty vole, musíme na ten objektiv. Jebte na to, hoši, jebte na to. Jaký zlo, Nikolaj. Domr, já nejcí pej hajzo, nechte to tu zpět. Představ si, že ty lovíš penátora místo toho, aby on lovil teda. Prostě předáte. Ne, asi tady to je naopak. Ale tady je u mě munice, pojďte si tady u mě, označuji jsem munici. Jsem tak brutálně šikanován. Okay. Máte označenou munici, pojďte si doplnit full. Tyhle, to je jako jediný predátor, který se točí diplomatický. Tak, musíme zničit drogy. Ať to vyláká toho drogovýho lorda. Nemůžeme se sejít oči a nemluvit se nějak. Doomer, hrozně ti píkuje mikrofon, zkus si ho trošku stáhnout, prosím tě. Máš strašný píky. To je to, když dáš prostě normální člověk, kojde ruky techniky. A tady jsou lékárničky. Tak, snížek, teďko vyběhne boss. Střílí po mně Melichar zezadu už. Už je tady, mám ho označený, jo. Kropím ho. Už běhá, je označený. Ani nic nepřeskoučí, on nemá parku. Je za tím, přijel za tou chajdou, Oh shit, je rozjebal mě, ne, zabij mě, urval mi hlavu. Kurva. Skurva. No já to mrdám, uvidíme se, až budeš hrát něco lepšího, co se můžeš napadlat bláto? Já mám jedno stylo, celá jedna náboj. Dobrý no, dobrá hra, hoši. Počkej, Medicare je dead? Ne. Jo, jsme rozbombili ty, že? Fakt? No, je on je na tom samý, no jasně, protože ty, když sejmeš ty vole mariňáka, tak mu musíš dát potvrzení killu, jinak je jenom down, ne. A to potvrzení killu trvá dlouho a jak jsou všichni čtyři u sebe a není způsob, jak je rozehnat, protože oni ani nemají důvod se rozdělit. Nic nehledají, to není jak v pátku, kdyby hledali něco, aby utekli z dubne, tady stačí být pořád při sobě, protože máš jenom jeden objektiv. Oni vzali ten game design z pátku 13. a prostě ho udělali tak, že jak kdyby v pátku 13. všech 8 přeživších chodilo spolu v jednom kuchu a mlátili Jasona. Když se nefunguje taková ta pičovina, co funguje spát, protože když máš tady tohle ptáka, tak to můžeš dosekat, jo, tak třeba jestli sleží, tak když se do ní nestačí sekat, aby se dodělal.
Ty vole, ta siréna ještě kurva, Waitgang. Neviditelnost jde, no, ale vždycky tam máš tu siluetu a to prostě vidíš. Takže neviditelnost není úplná neviditelnost za Predátora. Takže jsme vyhráli. Je to jako Left 4 Dead 4, s tím rozdílem, že Left 4 Dead je samozřejmě, teda Left 4 Dead, ne 4, Left 4 Dead, s tím rozdílem, že Left 4 Dead je dobrá hra, no. Která tě nutí se rozdělovat, speciálně když sbíráš třeba kanistry a má perfektně udělaný game design. Hej, mě normálně ten komp pár jak svině. Na kopu ti prdela, to jako není dobrý. No, tahle hra by možná fungovala, já kdyby vojáci byli konzolisti, že ten Predátor by se měl být rád na ty přeštivčí a jenom megalu zabíjet AIáčko, že získá více expů nakonec. Než kdyby tohle měla být, no, tohle měla původně být exkluzivka pro PS4. Hej, já se vsadím, že Sony nakonec prodalo tu exkluzivitu i Epiku, aby to nevypadalo, že mají prostě takovouhle sračku jako exkluzivitu. True. Aby se by to zachránili ještě. Tak, kdo si chce vyzkoušet Predátora? Já už jsem ho měl. Okej, tak Baukič. A je. Kamo, jestli který prostě cápek, který u pátku 13. Všichni, to je prostě vždycky dostal Jasona. Jestli ani on nedokáže zahrát. Ani on nedokáže prostě zahrát Jasona, respektive Predátora tady, tak už nevím, no, kdo. No. Ty, oni už se začíná vařit docela komp, kurva. No, jako to teplíčko, ochně, to teplíčko je tady celkem ostrý. Tak. Ty vole, ono to snad funguje, ty vole, ta preference. Hele, no, funguje. Pro Karen hrál si někdy v poslední době Last Jedi. Ty jo, hráli, kdo ho děli free to play na Steamu, no. Teplíčko. Ale hraje to tak 50 lidí, i tak, protože to je free to play. Hele, dva dny zpátky hrál XQC, ten, pátek 13. A bylo tam 1000 lidí podle Steamu, takže ty vole, podle mě by to mohlo jít docela dobře, upřímně. No, jako pátek 13. máš okamžitě hru. Já jsem hrál před 2 týdny a to byla prdel, ty byla velká prdel. Nějaký feedback, tam měl zvláštní, nabindovaný a pouštěl to, začal jsi najdeš mi naháněl. Tři marináci, jak bych chtěl zabít alieny. Tak jo, no, se na to podívat. Tam jako když vylevlíš toho Predátora, tak on má potom třeba tu síť, má to kopí házecí, jo, a další srandičky. Já ale myslím, že ani to jako nepomůže ve finále. To nepomůže, protože všichni jsou na jednom místě. Ale stejně jsou všichni furt na jednom místě. A ty máš to takový třeba píčoviny. Ten Predátor, jako on má i tam snad nějakou vábničku jako zvukovou, ale proč by tam vůbec ti mariňáci šli? Čemu by to bylo? Proč by kurva šli ke zvukový vábničce, že jo? To by to funguje prostě, kdyby to byly NPCčka, ty vole. Ale co, kdybychom se vysrali na objektiv a šli jenom hledat Baukyče. Šli hantit. Jo, to je dobrý plán, ty vole, pojďme. Jako to největší zábav, víš se. Ne, to je na píču, ale... Ale pak tam jsou ty typy toho Predátora, pak tam je ten, co má ten look. A hlavně tam potom ještě má být ten. Jo, no. Co je tank, že jo. Ty vole, ty AI, to je taky síla. Jo, má tam look, což může být trošičku lepší, jestli to má trošičku damage. Mohly být velký XP. Toto stradie mi připomíná Vysočinu. Tak kokot neví, pak jsem skočit normálně. Mně víš, co mi připomíná ta džungle, mě to připomíná kámo Dead Island, ty vole. Jo, ne, asi. Až na to, že nevypadal takhle to, nevypadal takhle hnusně. Byl hnusný, ale ne takhle hnusný. Oj. Baukyč. Kde? Vylám len nahoře. Nejlepší je, že i ten laser prostě vidíš, odkud jde a všechno. Tak on musí dát pryč, neviditelná, aby ho skvělet laser. Jako toho Predátora odhalí úplně cokoliv. Vystřílí. Jo, právo je. Ty vole, já mám přitom tak 30 FPS, takže tam skákání to prdadím. A do píči! A jo, to je hovno! Jak je označený? Zůstává extrémně dlouho označený. Proč nad ním vidím zelený škýt? Protože jsem ho označil. Hej, jo, ty když ho označíš, tak má nad sebou ještě ty vole ten, tak má nad sebou. Tohle docela hodně dlouho. Dobrý, je nahitovaný. Kolik chtějí za tuhle hru? Boys, hele, tahle hra, hele, pozor, devs nejsou jako prostě nějaký vydří duchové, chtějí jenom 30 € za tuhle hru. Můžu s tím, já si
Já ho tady hankím. Melichard, já jdu s tebou. Jo, pojď. By se nebyl sám. Kurva, kdo bude ničit ty drogy? No ale já ho mám tady. Ještě na tom vydělám. Sledujem tento stream. Nevidím, kam střílim. Protože mám rád streamerov, který si o sebe myslí a že jsou všichni. Zhoří ti procák kvůli takový sračce, ty vole, kdyby to byl. Já taky, taky jsou nejlepší. Tamhle. Počkej. Ty třeba doprdel na chvilku kreténi, bo má to dělat adjektivy, vole. Vole, ty si tady, ty máš být ta alfa tady. To jsi to nebyly drogy, ty by nevybouchly, to jsi byly generátory. Tak jsem, zatím nejdýl žiju, vole. Pip. Tak, teďka je časový zámek, než se odevře ten safe. Přijdou chlapci. Oni asi to mají jako vymyšlený tak, že jak na tebe teďko přidělej z těch fázích, útočí ty NPCčka. Tak to je ta část, kdy má zautočit v tom chaosu ten predátor, že jo? Akorát, že ty NPCčka zmasakruješ jak nic, že jo? Není jak v Payday 2, tady prostě dáš headshot a končí. Nechcete vyzkoušet to Bleeding Edge, co vyšlo pár dní zpátky? To vypadá aspoň jinak, jako Bauky, dobrá když, hra. Když máš to vidění takový, no, tak X-kem, já vím. Tak X-kem vidíš, kde jsme přímo my. Bauky byl tamhle někde. Vidím ho, tamhle označený. Skáče tam, obchází nás. Lindemann nemá korunu, teďko psali před, asi před hodinou psali přímo na Rammstein oficiální stránku, že byl přes noc v nemocnici. Se zápalem plic nebo s něčím, už se cítí líp a test na koronavirus byl negativní, takže tak. Byly fake news. No ale i tak, zápal plic je hodně zákeřný, no. takže i tak, no. To nepič. Já ho slyším. Já nemám nic. Značil ho? Spadnul dolů, ale... Ale on někam zalečil. Hunter me hunted, Bauchy. Dobrý, jde na to. Ty vole, tohle to dělali 4 roky. Come on, no. 4 roky, by the way. Je u toho safe-u. Kvůli tomuhle se vystrali na takový masterpiece, jak byl pátek. To bylo kvůli ty... Ne, víš co, oni... Je u mě, on je řeže. Aha. Řeže do mě. Zvíjí mě. Já už to dělám. Hele, můžete, jak ukončujete kill, tak můžete jenom zmáčknout a nebo podržet. Když to podržíte, tak to je delší. Podle mě, oni prostě furt dělali na tom pátku 13. Farmili prachy zpátku. Do té doby, dokud jim nepřišlo to, že na to nemají ty práva. A museli ukončit, no. Jo. Museli ukončit no. Práci na tom, tak potřebovali něco rychle spíchnout pro nějaký ten cash. No. Tak proč si koupil licenci na Predátora, díky němu nezaplatí kokoti, vole. No licenci na Predátora má Disney teďko, protože to bylo pod Century Fox. A to má teďko Disney, takže tohle je oficiálně Disney hra vlastně. Nice. Ty vole. Jsou někde náboje? Náboje neviděl jsem v tomhle kempu. Náboje jsou tamhle. Tak tam jdem. Bauchyč, ty se držíš už jako moc dlouho, si myslím. No, Bauchyč jako je AFK někde v džungli. Bauchyč, pičo? Lov? Loví mě? Nevypadá to tak zatím. Nemůžu lovit něco, co loví mě, ne? Ty vole, drop. Optional. Máme dobrovolný úkol tady. Open drop pod, co v tom bude? Slyším ho někde. No jo, Jacku, nedá si nic dělat. Bauchyč. Díky. Take item. Tak. Kde seš? Kde pak je náš kamarád? Kde je náš skákající kamarád? Tady je dole! Jdem k Melicharovi. Na stromě. Poč tam! Nic neděláš! Čím označuješ to jinak? Tyba, já jsem spadnul do píči. Víš, co mě sere, že máš jednu citlivost rozlížení. A prostě... Děkuju, citlivost při míření, jako když máš aim down sights, tak je jiná a není tam jen. Slider na obě dvě citlivosti. Je tam slider jenom na jednu. Kič, kde seš? To je vole, kurva, se na něj chce žít. Kič, tak už tam zabij kurva si predátor, ne?
Já tady jen z toho svého XP. Já jsem říkal, že to je lepší XP farma, vole. Kámo, co ti jebe. Třeba to bude bavit. A jo, zadu, pojď o něj. Jo, stojíš. On se seknul. Jo, to je smutno. Počkej, ne, teď do něj nestřílej. Má síťovaný punčochy, vole. Má síťovaný punčochy a myslíš si, že je borec. Ne, nestřílej do něj. Teďka ho musíme držet v té dobré kondici a NPCčka, že jo, odstřílet, protože oni si jdou pro jeho mrtvolu a chtějí zničit. Ty teď bráníš jeho tělo, nedělá, dokud pro tebe nepřilítne vrtulník a tím to končí, tím si vyhrá. Stejně, stejně. Mě ta hra seká jako prase, ten píčuk nic neudělá. Hoří mi z toho komp, ať mi nutí 33 euro. Ty vole, to budou žalobičky. Mám chyč, hele jo. Kdyby si skoupil Deluxe edici za 35 euro, tak takovýhle problémy určitě nemáš. Jo, a ty jsi si koupil? No jasný, já už mám předobjednanou. Všichni máme předobjednanou. Já jsem dostal klíč od devs, od Metly. Jo, jo. My máme, my už máme day one patch rovnou tam. Takže je speciální edice, při který se netěží bitcoiny v pozadí. Máš day one patch, aby vysvětli ty tvoje záseky, jo, ty chytrák. Musím začát točit. Ty vole. Jako je to trošku lepší, no, ale ne, není. Ještě čekáme na drivery, až vyjdou v ten video, pak to bude určitě už fungovat všechno. Proč chce drogový kartel zničit predátorovo tělo? To je lore, který to je příliš hluboký lore, tomu nerozumíš. To je hluboký lore. Ale podívej, ale vidíš, oni se chytnou takhle ty ruce, jako ve filmu. Je to úplně jako ten film, ta licence je využitá na 100%. Ty vole, hned se cítím jako malej kluk, když jsem seděl na Arnieho, wow. OK, hoši. Vojtěku, otevři radši nějaký berničky. Jo, já jdu to udělat. Chat. Chat, ukážu vám bez pochyby nejlepší funkci téhle hry. Jste ready? Tak. Field lockers. Jdeme otevírat. Můžeme odevírat okay. Bedny se skinama. Ve 30 eurových hře, let's go! Tři epický pare, můžu načíst. Ty vole, mě padnul respirátor! Co? No tak to je rare jak svině, mě normálně padnul respirátor. Actually rare. Normálně celá hra zachráněna. Červený tiger, krása. Duplikát. Tak to tam furt to stejný. Jo, pořád digital a red tiger. Protože to tam žádný itemy nemá. Digital, digital, sandstorm, vole, a red tiger ti padne. Digital animal, viď? Sandstorm, digital animal. Tady dostal lobby. Ne, já jsem otevřel bednu a tam byl jenom loading. Já taky teďka to měl, no. No, to je super fakt. Dobrý item. Ty vole, mám braille, no. Mám další digital. Hej, děláš se mě prdel, že oni prostě, kámo, hele, viděl jsem hodně věcí. Ale oni si nedali práci ani s lootboxema, to jsem ne, v životě. Ne, kámo, oni si nedali ani práci s vyděláváním peněz. Ne, ano, ne, ano, ne, ano. Ale můžeš si odemknout i za ty body, myslím nějaký skiny na Predatora nebo nějaký vylepšováky. No můžeš co? Si... Dready můžeš si koupit, ty vole, já si koupím, tady... Dready už ty vole, červený dready! Já si koupím červený dready za 5k, bráško. Tak to je skvělý, no, to je to úplně mění ten gameplay potom jako toho Predátora. Ty vole, Ondřej Hejma za mladá teď úplně. Ta puška vypadá úplně stejně! To je rare skin a vypadá úplně stejně! Skin na Predátora. Tentákly. Ty král. Tentákly teď. Protože já z týhle hry začal mít deprese, jako já jsem uvědomělý predátor, proto mám ty dready červený. Jako víš, jak je taková. Ale oni by neměli být placený ty lootboxy, ne? To je jediný, co jako v té hře sbíráš. No, tam sbíráš jenom ty bodíky. Kámo, podívej se na ten obli, viděli jste ty oči, ty ženský. Ten výraz. Tak vypadaly ty devs na konci vývoje. Jakou si nekopíš manban na Predátora Spin? Kurva, kde je můj manban na Predátorovi? Ale jde vidět, že ty modely jsou podobný jak zpátku 13. Divím se, že tam nemá někdo vykulený oči, ty. Ok, takže tohle je modrej a tohle je rare fialovej a vypadají jako texturou extrémně podobně. Není ničím rare. Já jsem dostal skin na Predátora, hlavu na... Mám znova roušku, je to dobrý, mám znova respirátor, dobrý. Takže duplikát za 200 pál, jo, ale už mám i plynovou. Kup si další, počkej, kolik můžu koupit? Já mám 6000 bodů, ty vole, to jsme hráli 3 hry, takže můžu odevřít dalších kolik. 12 beden.
Byl jsem Bensona Lindemanovi. Tam já otevírám jenom bedny. Já můžu odevřít až 12 beden, no tak jako... A doufám, že tady je něco víc rare než fialová, ale asi ne, no. Hej, tohle otevírání v 30-eurový hře vypadá hůř růžová, než ta free-to-play hra na Steamu. Prostě lootbox simulátor, kde jenom otevíráš bedny. Vypadá, že to vypadá hůř, než kdyby si gamblil skiny v CSku. Tak to je udělaný je dobře, že dobré, Gaben má rád ten cash. No, kurva, chci to nějaký gamble sponzorstvo. O můj bože. O, 3 fialový! Kámo, tohle je v prdeli, tohle je fakt úplně v prdeli. Počkej, customizace, tak, jsem si ho remknul novýho na svýho soldiera. Mně padla růžová, ty vole, dokonce. Počkej, no, a však růžová nám padá furt. Nová ne, primárka. Máš fialovou, růžovou. Aha, říkáš prdel, ne? Ono to má jiný odstín. Jo, je tam růžová. Počká, proč neudělali třeba zlatou? Proč udělali dvě barvy, které jsou si podobné? Aha, to je fakt růžová a fialová. Pitlík s municí, nice. Ten si aha, dám. To je fakt rozdíl, taky mi to spadlo, no. Proč neudělají? A je tady 9 perků, to je tady jako fakt hodně perků zase na druhou stranu, na ty humanoidy. Co by jo, bylo hezký, ale to je ničemu, protože jsi OP. Tak je jedno, ty jsi OP, tak na co jsou ty perky? Ale je tady doslova perk, který se jmenuje Pick in Shit. Ale na něj nemám ještě, nemám level. Já nech si to tam vybavíte, tak já tu hru vypnu, aby se mi schladil počítač na chvíli. Kurva, co teď budu dojít, já spoléhal na Predátora. Co teď budu dojít na YouTube do píči. A ty můžeš dojít na sračce, vole, nebo můžeš pustit pátek a říct, dámy a pánové, zítra natočím pátek. Já zítra natočím pátek. Moment, já si vybírám legendární helmu. Počkej, co je tady všechno? Velikara, ještě si nevíš, ty píčo, tak to mě poser. On má ještě jednotlivý, oh můj bože. Oni no, dali, tam bude nový killer. Ej, já si nedělám, oni dali víc skinů, kámo, do té hry než gameplay. Podívej se na to. Podívej se, kolik tady toho je. Je toho dost, no. Ale nepoznáš rozdíl. Ty můžeš rozdíl, mít, kámo, ty můžeš mít kovbojský klobouk, já to mrdám, já ho musím mít. Ano. Ty vole, je to docela dobrý. Profit za 5000. Dobrý. Něco na od, tak, teďka potřebuju, ano. Já nemám jistě, samozřejmě brejle, kámo, lyžařský. Tak, to si vezmu k tomu. Já budu prostě normálně, já budu texaský cowboy s lyžařskýma brejlema, který bude lovit Predátora. Ve hře, co vypadá jak na PS3. Kurva, konečně ty vole vycházejí dobrý hry. Kam se na tohle sto sere Ori a Doom Eternal, ty vole. AAA hry se měnit? Teprve rozjížděj, baby. Proč si můžeš měnit ksicht bez masky? Ty jsi tady někdy bez masky? No. Jako Predátor? No, oni ti musí ustřelit tu masku. Jenže to ti hnedka ustřelí a pak tě hnedka zabijou, že jo? Jo, takhle, takže chci mi tomu... pak rovnou hlavu. No, tak to je skvělý, ale ty to sám nevidíš, jako... Když dají za Predátora, tak... Jí moc zabijí. No, nevidíš. Vole. Myslíte, že do té hry dali víc jak dvě kacény? Ne. Ne, tak jako kdyby, když na konci máš tu kacenu, že počkej, se dva chytnou za ruce, takže když zabiješ tři lidi za Predátora, i když se to nikdo nestane, když se fakt chytnou za ty ruce dva. Já to jebím. Okej, okay, dám si tady doprava teploty a jdem to zkusit. A už mám tím... tady netgun, už můžu střílet ty, už můžu střílet sítě. A žádnou další zbraň nemám odemknutou. Je tu maska, co se jmenuje Fallout. Balistická mac, já vezmu si odličení. Léčení. Ty vole, Fallout 76. Vezmu si audio decoy, kámo, který 100% nikoho, doslova nikoho v této hře nepřiláká. Ty tu hru zapnu, tam je napsáno Sony Interactive, prostě uvádí a já říkám, to bude dobrá hra, prostě to nechápeš. Sony Entertainment presents Crash Bandicoot. Ty idiot. Ty si tady můžeš dát perk, že není tolik vidět ten laser, když střílíš z toho shoulder kanónu, ale podle mě to bude úplně k hovnu a hlavně je to až na level 19. Nepadla ti ta maska jiná? Mně se zdá, že tobě to padne, ale pak si to musíš ještě koupit za ty body další. Ne, to si koupíš barvy potom. Ne, ona ti padne barva na tu hlavu a ty si tu... Jo takhle, ona ti může padnout barva, no. Vezmi si tu roušku nebo na tebe pošlu babiše. Tobě padne barva jenom? Jo, no padla může, bronzová no. A něco. U něčeho jo. Do toho Predátora a musím si koupit. Jdeme dát hru? Můžem. Kou čeká, že bude nějaká jiná než ty předchozí? Co kdyby jsme... Musíme si to nějak vylepšit sami, jako jo, nějaký...
A čím? Se rozdělíš jedině. Kamo, čím tohle to vylepšíš? Tady ani nemůžeš ty postavy dát do bikiny, jako v tom pátku 13. Aby si ty vole uspokojil kůmery v chatu. Kdyby si z toho aspoň něco měl, že se rozdělíš, víš jak? Právě no. Protože jeden bude dělat objektivy, a co mají dělat ti zbylí tři prostě, jako jo? Predátora, já nevím. By fakt zajímalo, jak to vypadá, když vyhraje Predátor. Ale co kdybychom dali, udělali partu ve 4 a dali proti sobě random Predátora, ať proti nám hraje někdo, koho neznáme. Ko, můžeme to udělat, no. OK. Tak já jdu na cigaretu. OK, tak já založím party. No ale to nemění nic. A jo, jo, dobrý. Tak, Vaukic, Doomer, Flygun a můžem. Už je, ale to jako není save. No já jsem v menu. No to není save, baby. Mně mě to vrací zpátky. Ne, už to jste? Ready je party man. Jo, jsem. Jste tady všichni čtyři. Tak, OK, OK, dobrý. Play a jedem. Jako můj procák má... Tam vpravo nahoře je party, jo. Já se stejně divím, protože oni oznámili, že to bude až v jednu jako 5 PST, což je jako jedna ráno u nás, a šlo to od rána. My tam měli, že to bude ve 4 odpoledne u nás, myslím, když se zdívá na ty na evropský časy. No ale ono to šlo už od rána. Ono už to šlo od rána. Tak možná to bylo 4, od 5 no možná to bylo ve 4 od rána, no, od 5. Mě to šlo jenom od, mě to šlo až od 5, ty jo. Mě taky. Jako od rána, od 5? Ne, odpoledne. Počkej, já jsem hrál už ve 12. Je to šlo až odpoledne. Tak asi se, tak já nevím, tak se vystrali na ty timezóny. Kamo, já už jsem ve 4 měl uploadnuté video na YouTube. Zase nějaké privilegia. Zase nějaký privilegia, když prostě klasicky... Seš ty vole. No asi VPN. Asi pro všechny dali až od 8. 50. stream a nevidím gameplay. Tady je celou dobu, ale já čekám, až to někdo. Počkej, proč jsem Predátor já? Já ještě nejsem v lobby, takže kde to vidíš, že jsi Predátor? Počkej, ty tady nejseš, my už jsme všichni v lobby. Děláte ze mě píču? Ne, já jsem Predátor. Hej, děláte ze mě píču, že jo? No my už čekáme, my tady jak... máme u čtvrtého hráče waiting. To by to jako tým lídra odpojilo a nás to hodil do hry s nějakým randomem. A jeden se loaduje. To mi to loaduje, nebo co? O počkat, ne, počkej, ty... už. Connection to host lost. Hmm, pěkný Vojtěchu, pěkný ty vole. Fakt. Já jsem sám v lobby, vás to dalo samostatně a já hraju sám. Tak dík do píči! Jak dlouho tu hru hraju, už já s ním mám nervy. Pěkně to vedeš vole, pěkně to vedeš ten tým. Co to je kurva? To je lídr, vidíte to? Ty píčo, to je hra. Ty vole, hej, ještě že Sony to dalo i tomu Epiku, kdyby tohle byla exkluzivka na PS4, tak Xboxáři. Tohle budou házet ty vole soňákům ještě další 2 roky. Jak to vysvětlím Barče, já jsem jí řekl, že se o víkendu nemůžeme vidět, protože musím dojít Predátora. Jako... Zajímej, boží pomoc, vole. Já jsem normálně zrušil to, že se uvidíme o víkendu kvůli tomu, že jsem si myslel, počkej, ty jsi odmítnul soulož a svojí přítelkyni na celý víkend kvůli téhle hře? Jo. Kamo, jestli teď nebude nenafarmí Melchard nejtučnějšího megalu spam historii tadyhle z toho skurvenýho kanálu, tak už nevím co, prostě tohle je konec. Dead. Hele, máš tam invite, Melichare, ještě. Matouši je tam se zápalem plic. A dobrý, tak. Play. Matchmaking. Jo, tak. Ok, jestli nás to nenapojí. Já to vypínám tu sračku, odinstaluju to, 18 giga, to má nebo kolik, to je hodně místa. 17. Za takovou sračku je to hodně místa. Ach jo, tohle mělo být jako free DLC k pátku 13. Hej, to je slabý. Melichar je true gamer, pak chomp, Melichar ty vole je true gamer. Ale do píče, já jsem v menu té hry a můj... No jo, ale problém je to, že já to budu muset streamovat teď o víkendu, aby Barča neřekla, že? Tak jí zavolej a omluv se jí. Teď hned, dělej. Zvíní telefon a omluv se jí. To muži nedělají, že nám? Dobrý chlapci, už můžete přestat s těma megalulama, vy taky nevíte, kdy ty vole už skončí spam. Taky nevíte, kdy máte dost, vole. Prostě... Tragédie. Schválíš mi odchod, nebaví mě to, a chci hrát COD Mobile. Braško, tak hraj COD Mobile a gibej se, ne? Uvidíme, hele, uvidíme, jestli nás to vůbec připojí.
My jsou opět na mobil. 7 trolení za 50. Jednoho hráče to hledá. Jednoho hráče, co si dal Predátora. Jednoho jediného. No ani si nemusel dát Predátora, nám to může rozdat normálně jako random Predátor. Myslím, no, že to nehovno nemůže. Jo. Jako asi může no ve finále. To ti jebe, ty vole. Ty vole, ta hra je zadarmo. Tahle sta beta. Yes. A už! No vidíš to. A fail to join party leaders game session. Ne, asi taky mě to vyhodilo. Já to seru. Já to fakt seru, tuhle tu hru. Já jsem neviděl nic rozbitějšího asi. To snad ne. Ne, počkej, já tu jsem. Bauchyš to je taky. No, a ty všechno no, nás to odpojilo. No, tak jste tam dva. Dobrý, počkej. Flygun, invite, Doomer, invite. Co to? Okay. Tu ještě jde? Jo, už se bojím. Jo, ještě to jde. Bojím se, no. Hraje proti nám South Park Cosplay. On to jde tady ještě napojit, jako invite players, když už jste... Jsem tam. Jsme čtyři. Začneme od Fishing Riverside. Já nevím, jak to určit, ale... Napravo musíš kliknout na ty čtverečky. Vojtěchu, proč si neudělal limitovaný merch na tuhle hru? Jo, no já se nikým, že to tak trvá, to vyhledávám. Ale víš, co by byl top kek, kdyby si měl limitovaný merch, co teďko dne by si měl svůj nový merch? Že bys tam stál jako Predátor s logem FG. A teď by si byl ready ho spustit o víkendu a v pátek vyjde tato beta. Ty vole, limitka 100 kusů, hoši. Já se stavu kusy. Crazy Lone Wolf, díky za 13 měsíců, Mildo, díky za 13, Mišo, opět díky za 7. Děkuji. Kup si pane, že radši 15 kvalitních bělý chainů, ty vole. Radši bělý chainy, bráško. Prdel, a ještě na tom vydělám. Fligan sám sebe ojebal omrt, toto nedokázal ani Stifler lol. Já myslím, že dokázal, ale... Tak chlapci, kdo z vás je Arnold? South Park cosplay, jestli nás teďko porazí. Tak jsem zvědavý. Ne, neporazí. Let's go, no. Proto nám to tak dlouho vyhledávalo za Predátora, nikdo chce hrát, už si skilly. Všichni chcou hrát za mě nějak. Kde prase? Však to je beta, tak to ještě můžu spravit, jasný no. Jo. Za 3 týdny. Jo. Změní úplně od základu, překopou celý gameplay, grafický engine, gunplay, ovládání. Progression systém, lootbox systém. Jo, jako, hele, věří mi mnou. Ale mi to připomíná Far Cry 3, ty kooperační mise, co tam byly trošku. To jsou ty, který byly špatný? Ty byly hodně špatný, no. Ty to byste jinak na 4, tady to jak se nejde. Ne, asi tady to tak debatujou. Ježišmarja, vehikly v roce ty vole 2020, aby si používal ve hře, to zase posral, ne? Tak, hezky za sebou, hoši, hlavně hezky za sebou, dobře? Ale hele, třeba tenhle Predátor, jak to hraje ty vole někdo jiný. Se napatlalo hovna. Tak to fakt bude God Gamer. Hmm. A vyjebe nás teďko všechny do jednoho. Pravo někde. Už ho slyším. To je Predy? U mě tady. Mě už poznáš. NPCčka, ty vole. Počkej, nemůžu. Zabíhá mě. Čus. A už skáče, už skáče. Ty vole, ten dostal píče, tak kde? Ode mě, dostal... Kde FPSka má normálně dolů? Dobu. A FPSka mě to si tak... Ty FPSka jdou dolů, když střílíš do Predátora, ale úplně strašně ty vole, u hry, co vypadá jak na mobil. Furt zdrá, označený. Ty někde se tady taky doplňuje. On se schová za stěnu. Kdyby alespoň si mohl použít ty dvě i... A počkej, on je tady? Jo, je přímo u mě. Jo, je dole. Tak, zelená maska. Počkej, musíte to defusnout. Počkej. Zdrejte. Ne, to musíš defusnout. Jde to defusnout? Já už to defusuju. Defusuj tu bombu, co má na ruce. Já zabiju ostatní debilky. Dobrý, defusnu to. Nice. Teď jdem bude krejt tělo. Ty vole, tak to je moc tato hra. To je fakt moc. Já si myslím, že tuhle hru vyvinuli ty vole. Já nebudu radši dělat vtípky na koronu, ale podle mě to vyvinuli nějaký teroristi tuhle hru, aby, ne aby udrželi lidi doma, ale aby právě lidi vyhnali ven. Všichni vydávají hry a alba, aby lidi zůstali doma. Tohle udělali tak špatný, aby lidi prostě vyběhli ven. To se mi nezdá, kámo, že by tohle někdo udělal dobrovolně.
To je... Ten Predator se respawne, či ne? Jo, respawne se jako ve Warzone. A prý tady někdo mi psal, že chtějí udělat ještě Alien vs. Predator mod později. Určitě no, určitě. Hele, to si myslím, že možná i ty vole, to zasraný Colonial Marines a jeho multiplayer bude lepší. Ty vole, ten... Actually, ten Survivor režim v Colonial Marines nebyl tak špatný. To bylo, jak tam bráníš? No, tam vyděláváš ty prachy, jo, tak to bylo jo, to jsme hráli, dobrý. Jo, to bylo docela jsme hráli, to byla dobrá jednohubka. Kámo, prostě... co by, kdo by vyhrál? Kdo by kurva vyhrál, jo? Profesionální trénovaný Predator, nebo banda ty vole čtyř frajerů, co vypadá jak Buzz Raketák černošský, jak tady píše ty vole. Tulamor. Predator vyhraje Gulak a je zpátky, ne? Asi. Já to je konec. Hele, co by vyhrálo, jo? Warzone, dost dobrý Battle Royale, který je úplně zadarmo. Versus 30-eurová hra, která má jednu mapu. I'm fucking done. Já myslím, že stačí. Já nemám sílu pokračovat, boys. Já myslím, že stačí, boys. Jo, to je strašný. Já nemám tohle, sílu pokračovat. Tohle já, jsem myslel, že tohle by mohlo vystačit na jeden celý stream. Mně počítač děkuje normálně, jak jsem to vypnul. Slyšíte to tež? Já jsem si myslel, že tohle by mohlo vystačit na jeden večerní stream, ale tohle, tady není ani nic zábavného. Ty rozbitý, tady ty věci, které byly rozbitý v pátku 13. byly zábavný. Tady není nic, tady není žádný zábavný faktor, nic tady není. Několika. Trudno. No jo, no. Predator, Predator 2, Vetřelec versus Predator, Vetřelci versus. Predator 2, Predátoři a Predator, Evoluce je také stvárňován v komiksech. No nic, no. Je to velmi, velmi zajímavá hra, která u mě vydržela hodinu a už ji odinstaloval. Jdeme zpět na Dead by Daylight, boys. Už nikdy nebudu urážet Dead by Daylight, už nikdy. Tak, Steam má 100 megovou aktualizaci. Mě zajímalo, co tam přidávají pořád. 100 mega of what? Ohřejí si na kompu vajíco. More, vypadám jako někdo, kdo žere po 8 hodině. Ano. Pátek 13. Gachi Plus. Boys, nemůžeme chodit na mrtvý hry, ok? Na kopu ti prdel a ještě na tom vydělám. Ještě na tom vydělám. 1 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
Yeah. To je úleva. Kámo, ten PC úplně je. Yeah. Yeah. Pryč ze sauny a teď do studeného bazénku. Yeah. Počítačky, děkuji za freedom, ty vole. No nic, chat, já půjdu asi Dead by Daylight zůstím aspoň. Nejlepší je stále, a z 99. budeme radši dělat, že tohle neexistuje. Kámo, když už jsme tady a je nás tady ty vole 5 nebo 4 a chceš říct jako, že ty vole po roce a půl, jako nedáme pátek 13. když jsme tady všichni slezený a je tady lidi jak sraček na streamu. Ty vole, tak asi jdem?